Lidi, jsme v druhém díle, protože tam se mi to omlouvám zastavilo, takže se omlouvám. Takže to možná bude znovu trvat 2 minuty. Já se omlouvám, ale možná budu muset dělat víc dílů, než si myslíte. Takže jdeme tam, no. Jdeme na to. Oma. Ona. Do prčic. Do prčic, ale. Lidi zrovna u mě. By, proč neměl? Vždyť měl být v tom kacínu, bro. Ale mám, nebudu mi prostě rozsvíceno. Vyplní bulty. Oh, bro, what the fuck? Oh, hell, ma. Hataresku, abych běžela domů. A zase to. Bro, proč slyším první dítě? Je dobrý už. Víc se moc zachránit, jestli víte. Má, bro. To bylo skoro prostě pryč. Škoda. Naše faumečka. Faumečka. Jí 10 už máme. Teď máme ještě víc, aha. To je poslední konečně.